Ještě předtím, než vznikl název Refork, tak byla vidlička, to byl první prototyp a mě napadlo, že tomu budeme říkat Refork, z toho důvodu, že to slovo můžete rozdělit na dvě části. Jedno je fork jako vidlička, to znamená naše první prototypová, a slovo re jako repeat, jako opakující se proces, protože ten materiál se rozkládá na biomasu. Příbory už máme už i talíře jsme zkoušeli a teď už nám chybí jenom brčka. Vnímám to jako časovou bombu, protože si myslím, že spoustu firm na to není připravených. Všichni teďka furt dojíždějí do té doby, dokavať budou moct klasické plastové výrobky a nikdo neřeší, čím je nahradí a jakým způsobem. Takže je to časovaná bomba a pro nás je to jakoby deadline, dokdy máme něco takového stihnout a s něčím přijít na trh a představit naší společnost a udělat to veliký. No. Je to pozice ředitele společnosti a primárně se budu starat o to, aby jsme dostali Refork z toho nadějného startupu do nějakého korporátu, který funguje a má celosvětové ambice. Já jsem, jak dlouho? 15 let radil velkým firmám, jo, jak mají fungovat, co mají dělat, jak z pohledu nákladů, tržeb, všeho možného. No a v nějakou tu chvíli prostě si najednou řeknete, že za váma toho moc fyzického není. Jo? A že vlastně chcete něco vyrábět. Jo? Když chcete vyrábět ještě něco, co zachrání tu planetu, tak to je něco hrozně zajímavého. Takže moje zkušenosti jsou o tom, že jsem prolez 3-4 konzultačky nějakého typu Deloitte, PricewaterhouseCoopers, Roland Berger, který mi otevřeli oči vždycky nějakým jiným směrem. A tam jsem vždycky zastával nějakou roli strategickou, jak se koukat na trh, jak se koukat na produkt a jakým způsobem tu firmu posunout dál. V Reforkese jsem předsedou představenstva, ale dominantně tam zastupuju fond, to znamená, budu ten, kdo bude hlídat peněžní toky, budu koordinovat to, aby všechny investice a všechny věci, které se dějí, byly součástí business plánu a aby ten projekt byl co nejefektivnější, aby fungoval tak, jak má. Doděláváme vlastně v rámci business plánu změnu výrobního modelu, který je teď momentálně daleko efektivnější, daleko rychlejší a to, co se teď cizeluje a ladí, tak to je teď momentálně první výroba v Čechách. Manpower tady je, to znamená, když jsou nějaké složité věci, tak se dají vyřešit velmi rychle, kompetentně a kvalitně. A to je přesně to, co jsem si představoval do budoucna, že vlastně jsou tady lidé a hlavně mladí lidé. Já už nejsem nejmladší, takže mám rád, když tady někdo je mladý a řekne, jo, vezmu, chytím, udělám, provedu a vidím, jako, že to roste. Myslím si, že projekt Refork je velice silná myšlenka, kterou musíme podporovat z toho důvodu, že se jedná o projekt, který vlastně neřeší jenom, dejme tomu třeba na poli České republiky, ale napříč vlastně Evropou a stává se vlastně jakoby celosvětovým projektem proti boji vlastně s plasty. Tak s rozložitelnými produkty konkurenci vlastně bych řekla, vnímám tak, že téměř není. Jsme tady vlastně na trhu originální, z toho důvodu, že samozřejmě nějaké snahy o biomateriály a recyklaci tady jsou, ale nesou samozřejmě nějaká rizika. Ale jako projekt, který je domyšlený a je to opravdu projekt jako cirkulární ekonomiky, si myslím, že to tady je jako první a z toho důvodu se nedá říci, že ta konkurence teďko v současné chvíli tady je. Tak co se týká financování skrze digitalizaci, tak je to pro nás obrovská výzva. Jak se ukázalo, ten směr je správný, protože už ho využívá několik velkých společností, jako je Tesla, Facebook nebo například WhatsApp. Je to taky samozřejmě od nás směrem k retailovým klientům,
hozená rukavice, protože zatím se ten projekt dal financovat pouze z fondové části a to jsou částky 1 000 000 euro a výš. Takhle dáme příležitost i retailovým klientům, aby mohli participovat na našem úspěchu. U klientů dělal jsem nějakou takovou jakoby tu studii na konci minulého roku, kdy jsem teda mapoval ten terén. Byl jsem až překvapený, že v podstatě všem těm segmentům těch klientů se to líbí. Čili moji kamarádi, kteří jakoby řeší zemědělství, na finanční produkty k ním se staví tak, že v podstatě nechcou žádný produkt. Moji kamarádi z golfu, jo, se kterými chodím na golf, taky to jsou starší pánové, kteří na nějakou digitalizaci, to je nějaká kryptonina nebo token, vůbec neví, o co se jedná, taky u těchto skupin o to byl obrovský zájem. Je to možná spojené s tím, že to je jakoby ekologický, takže je tam v podstatě nějaký ten produkt, jo, je tam teda ten ekologický punc, možná jakoby v dnešní době je to i hodně módní, jo, ta zelená barva. EFK tokeny se prodají velmi dobře, protože na ně dobře reaguje jak starší, tak mladší klientela, což je překvapující. To se jim líbí tolik, protože to říkal pan Čurda, se kterým jsem se potkal, který 10 let pro mě dělal v rámci financí. On říkal, pane Veselý, tady to všechno, to je všechno tak růžový, co mi tady říkáte, protože to je zelený.